Alexander Gregar, Václav Felger a Petr Kulda ti byli hlavními aktéry besedy. Společně zaspomínali na to, jak probíhaly revoluční listopadové události v Ústí nad Orlicí. Přítomní se také dozvěděli, že necelý měsíc a půl od revoluce začalo Občanské fórum vydávat i svoje noviny. Z toho Věstník informačního servisu se stalo U-Fórum. To možná někdo pamatujete. A od 1. ledna 90 jsme to vydávali jako noviny. U-Fórum se to jmenovalo, já mám celý archiv tohoto, ale předtím prostě ty informace ty šly na těch letácích a my jsme je pak stahovali, přepisovali a dávali jsme je do takových podob jakých novin. V hledišti seděli další lidé, kteří měli dočinění s těmito událostmi ve městě a zároveň se s ostatními podělili o osobní vzpomínky. Patřil mezi ně Vlastimil Bartoš nebo Pavel Sedláček. Součástí programu bylo také promítání dobových videomateriálů z Roškotova divadla a Mírového náměstí. Diváci se tak dozvěděli informace někdy i humornou formou, jak probíhaly revoluční události právě v Ústí nad Orlicí.